Asi to bude mít Jan Odháněl složitější ve vztahu ke svému trenérovi. Byl frustrovaný trenér, to bylo vidět. No. Byl frustrovaný. To bylo těžký pro něho. A Honza Podroužek by nám mohl říct, že byl ve vedení klubu, i když jiného klubu, jestli teda může trenér sahat na peníze nebo ne? No takhle, může to doporučit. Může to doporučit velmi, řekněme, třeba důrazně. A dá se k tomu přihlídnout. Jo. U nás se to nestalo, ani osobně nejsem přítelem tohohle toho sankcionování hráčů, ne vždycky totiž nese jako pozitivní efekt. To si pojďme říct, že řada hráčů, zejména dneska, se spíš naštve. Jo? Je to velice složitý najít ten vhodný moment, kdy třeba tenhle ten krok udělat. Ale Jirkovi se teda nedivím, upřímně znám ho docela a jako, myslím si, že tohle to už je u něj takový ten opravdu ten strop té nasranosti asi. To si řekl dobře. Nicméně, ty jsi sahal na peníze? Ale já jsem takový podmínečnej, bych to nazval. Já jdu většinou do nějaký první podmínky. Nerad jsem sahal na peníze hráčům, radši jsem je třeba přeřadil do Bčka podmínečně. Takže jsem je tam dal a pak jsem je třeba vrátil, protože si myslím, že ten efekt je prostě jiný, když toho kluka vyndáš z té kabiny a ona třeba několikrát jsem vzpomínal Milana Škodu, který prostě pak seděl každý den na tribuně a loudil očima, aby jsme ho vrátili zpátky, takže pokud jim moc nesedějí. Tobě nemá kdo sahat na peníze, ne? Nebo? Může se stát třeba, když bych měl zápas, my se vlastně vážíme 24 hodin nebo ještě víc, 36 hodin třeba před zápasem, a kdyby se stalo, že nenavážím, převážím, tak část z mých peněz pak jde soupeřce a ještě taky záleží, jestli vůbec se mnou chce jít do toho zápasu, takže tam mi odebírají peníze. Ty můžeš převážit, jo? Jako... No, neměla bych. Nechci... A stalo se ti to? Ne. Ne? Nebo takhle. A dáváš si tam rezervičku nějakou? Dávám, ale já ten závěr vždycky prostě zvládnu. Naložím se do vany, nasypu kilo kuchyňský soli, lehnu si tam a ležím. To se rozpustíš úplně. Takže... To se rozpustím, vytáhá to ze mě všechno úplně. A pak vycuclá, ležím pod peřinama a potím se. Aha. Prostě na té vodě tu váhu vždycky udělám. Jakube, co kdyby tobě někdo sáhnul na peníze? My jsme měli v kabině hráče a ten nám sáhl na peníze, když jsme tam nebyli. Tady kilko, tady dvě. A jako bereš to? Neměl jsem tady. O, neměl jsem. No. A pak ty vole, mě se ztratilo. No. Pak sahal na mobily. No, tak různě, ne. Pohoda. Ale bereš to s humorem. Jasně, pohodička. Hele, kdo z nás někomu nešáh někdy na ta peníze, ne? Ať hodí kamerem. No. Já bych měl ještě takovou prosbu, kolik těch van musím udělat, abych schodil 10 kilo. A ty máš svoji vanu, to je dobrý. 10 kilo, já si myslím 5 koleček, že by se to dalo udělat. 5 koleček? Jo. To je takhle jednoduchý. Z fleku, takhle, když se nehubne nic, tak si myslím, že by se to dalo udělat. Zase záleží, kolik... Počkej, a tak co to znamená? To napustíš dobrý. Si horkou vanu, jo? Horkou vanu, nasypu tam kilo kuchyňský soli. A kolik tak má mít ta vana, jako 30 nebo 20? No co nejvíc zvládneš horká, líst. Horká. Takže 50. Mně se stalo třeba, že mi popraskala i kůže, jsem se spála jedno. No, říkám 50. A kolik se tam na kilo? 15 minut si tam lehneš. A kilo soli, jako? Kilo stačí, kilo soli? Jedno. Na tebe 2 kila. A to se rozmíchá, já? To tělo, no to si tam, můžeš si tam i zaplavat v té vaně, on se to rozpustí. Pozor, no. A 15 minut tam seš? 15 minut se naložíš. A to tělo prostě, ta sůl vytahává ten bordel z toho těla a tělo se začne hodně potit. Já jenom bych nerad tady kazil plný naděje Václavovi, ale já bych řekl, že u tebe je to tak, že máš návyk, že jo, ten tělesný na to schazovat a pak zase nabíráš, že jo, pak zase schazuješ. Ono... Já mám zatím návyk na to nabírání. No, a právě proto... To je jako... No ale půlka práce už je za tebou. Ale pozor, půlku už mám. A pozor, máš půlku hotovou. Jako zkus to dneska večer. Kdy mě pozvete příště. Kdyby to nefungovalo, tak zkus kyselinu. Dobře. To je jakoby druhá varianta. Ne? To tě rozpustí už jako definitivně. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.